Vítejte u tohoto videa, kde si ukážeme výměnu spojky. Spojka vlastně začala klouzat už asi před 10 motohodinama a pořád se to zhoršuje. Vždycky to bylo za studená, teď už to klouže i za tepla. Takže je nejvyšší čas to vyměnit. Ze všeho nejdřív si musíte motorku položit takhle na bok, aby vám vlastně nevytekl olej, ve kterém vlastně ta spojka je. Dáte si tady ten boční kryt a už jsme na spojce. Teď se povolí tady těch 5 šroubů a spojku vytáhneme. Tak, teď z toho vytaháme ty šroubky s pružinkama. A můžeme vytáhnout celou spojku. No vážení, dostali jsme se do patové situace. To takové, že na této spojce není vlastně nic v nepořádku. No vlastně vy, když tu spojku vytáhnete, tak ona se skládá na střídačku z lamel a tady z těch plátů. Tohle je vlastně stará spojka, co jsem tam dřív měl. A já jsem si tu spojku teda rozdělil na ty pláty a na ty lamely a ty pružiny se taky proměřují. Pružina má mít 36,3 mm a moje mají minimálně a moje mají 37 mm, takže to je v pořádku. Lamely mají mít 2,85 mm, moje mají 3 mm až 2,9 mm. Nová lamela má 3 mm. Takže vlastně ty moje lamely jsou jako nové, ty co tam byly. No, ty pláty, vlastně co jsou mezi těma lamelama, ty jsou taky jak nové, ještě tam jsou vidět ty tečky. A vůbec nic, žádná hránka tam není, ty jsou taky jak nové. No, to mě vede k závěru, že problém bude někde jinde. A tím někde jinde myslím na spojkovém koši. Protože vlastně když se tady podíváme, tak. Tady jsou vidět takové zuby. Vlastně jak se tam ta spojka zasekává, tak jsou tam zuby. A vlastně ty lamely se tam pak zasekávají a tudíž může dojít k nějakému prokluzu. Takže spojkový koš oddělám a zkusíme to napravit. Tady ještě je vlastně taková věcička, která vlastně odtlačuje tu spojku, takže tu nestratit. Tu si rovnou vezmu. Postup pro povolení této matice je následující. Musíme si najít nějaký kus železa nebo něčeho. To vrazíme vlastně sem, do zadního kola nějak, spříčíme to tam a ještě vlastně musíme si dát 5. Zařadit si 5, aby vlastně ten poměr, prostě převodový poměr byl v náš prospěch. A dáme si sem, nasadíme si sem nějakou dlouhou páku a ideální by to bylo rázovkou, ale tu nemám. Takže nějakou dlouhou páku a bouchnout na to, aby se to povolilo. Je tam normálně levý závit, já jsem s tím tady trošku zápasil chvilku. A ještě se vlastně před tím povolováním musí sklepat tady ta podložka zajišťovací. Nyní to můžeme ošrobovat. Tak. Jeden chlapec. Tak. Druhý chlapec. No, jsou tady nějaké podložky, takže je to ideálně
se tam pak musí vrátit tak, jak to tam bylo. Postup je následující. Dáme tam pilník, vlastně takhle, aby tam pěkně dosedl a on vlastně dosedne i na tu druhou stranu. A pilujeme tak dlouho, dokud se z tohoto nestane tohle. Vlastně na dotek to musí být pěkně hladké. A tady jsou na dotek cítit rýhy, nebo ty promáčkliny. Momentálně jsme v takové fázi, že tohle máme srovnaný, ten spojkový koš. Byl to teda docela záhul a teď se můžeme přesunout tady k tomu vnitřku toho koše, nevím jak to nazvat. A tady jsou vidět, že jsou taky vymačkané drážky. Mě moc nenapadlo, jak to udělat, jak to srovnat, tak to zkusím, tak to vlastně vezmu takhle nožem, abych to vlastně aspoň trošku napravil, protože nevím, jak líp to opravit. Jo, aspoň ať se to srovná prostě. Byl se k tomu noži celkem skeptický, ale krásně se to srovnalo. Jo, úplně jak novej. Tady ten spojkový koš taky, to je taky úplná novota. Takže paráda, můžeme to i namontovat. U té nové spojky jsem se dostal do takové situace, že tady je jedna lamela, která je menší. A nechápu proč, protože u tady těch dvou sad, té, co tam byla teďka a té, co tam byla minule, vlastně žádná taková malá není. Takže to nevím, jako jestli mě ošidili. V tom případě asi tu nebudu používat a použiju tuto, která je vlastně nejlepší tady z těch starých. Je vlastně stejně silná jak ty nový. A taky nechápu, proč jsou tady takový to důlky. Nebo vybrání, nevím. Nebudu to asi nějak řešit. Jako první přijde lamela, pak ten plát a pak zase lamela a tak dále. A předtím, než tam tu lamelu dáme, tak ji musíme naolejovat, aby nebyla suchá. Ještě pozor, tady se dávají takové podložky, tak ať se nestratí. Já už jsem tady doladil poslední mouchy, což bylo seřízení tady toho lánka spojky, aby měla takhle krásně hezkou vůli, jak má mít. A teda nakonec jsem tam vlastně dal tu novou spojku, i když to bylo celkem zbytečné, ještě ta stará by tam vydržela, ten problém byl nejspíš v tom spojkovém koši hlavně a
Protože podle toho servisního manuálu mají mít ty lamely 2,85 mm minimálně. A tady ty, co tam byly, tak neměly méně jak 2,9. A nové mají 3 mm. Takže radši jsem to tam dal a příště, až to budu měnit, tak si tady z těch dvou sad prostě vyberu ty nejsilnější a budu mít vlastně celou novou spojku. Takže to jsem vyřešil takto. Co se týče peněz, tak ty spojky stojí různě. Třeba tahle sada, co tam byla minule, to byla nějaká speciální, brutálně drahá, asi za 4 000, ale ta je i s těma plechama. A vydržela teda asi 80 hodin jenom. Sice dostávala jako dost záhul, dost se jezdilo po zadním, dost potoky a takový, kde se to prostě furt ta spojka musí makat, ale i tak se mi to teda zdá málo, tak jsem na trůc koupil prostě obyčejnou, co nejlevnější sadu, myslím stála 1500, tady ta. A to jsem koupil jenom ty lamely, protože ty plechy vlastně, když se dávaly minulé nový, tak jsem je chtěl nechat. Vlastně ty, co tam byly původně, tak jsou hladký, což nevím, jestli vlastně tak má být, ale ani tak nevypadají nějak opotřebovaně, takže si myslím, že většinou vám stačí ty lamely jenom. No a co se týče časové náročnosti, tak asi, když to děláte třeba už po druhé, tak si myslím za hodinu nemáte co dělat a můžete jít v klidu na oběd.